No tak Vít Rakušan na počátku říkal, že se podařilo vyjednat výjimku pro Českou republiku kvůli uprchlíkům z Ukrajiny. A výsledek je, že, jak to interpretuji já, že o tom sice byla vedena verbální debata, ale že se tato slova pana ministra Rakušana do samotného textu nepromítla. To je také důvod, proč jsem zavnímal, že nemalá část europoslanců při tom hlasování bude jaksi zdrženlivá. Nevím, jestli bych nazval, že pan ministr přímo lhal, v každém případě on to jaksi zapomněl nebo neřekl to veřejnosti. Vyhlašoval válku dezinformátorům a tak, jak hovoří o migračním paktu, tak by se dalo mluvit, že on je jedním z těch dezinformátorů. To, že lže ministr vnitra, to je samozřejmě špatně. My jsme ho opakovaně vyzývali k tomu, aby rezignoval, protože to není poprvé, kdy selhal. My jsme Víta Rakušana pozvali do vysílání a žádali jsme ho o vyjádření ohledně výsledku té naší včerejší debaty a on to odmítl pro 360 stupňů. Takže se to stanovisko jeho nedozvíme.